Lukáši, máš telefon? Luboši! Sikorovi, boiler jim hapruje. Halo? Kdy si konečně pořídíš ten mobil? Co mám furt chodit po baráku a hledat tě? Už ti to příště zvedat nebudu. Neslyším to. Neteče teplá. Za 4 hodiny 57 minut. Žijete? V koupelně neteče tepla. Zdržení na kolejích. Dlouhý vlak. Jaká tma tady. Nemáte baterku? Slavo, přidej svou baterku. Já fakt nestíhám. Baterku? Baterku asi nemáme. Ježíš, tak mu dej svíčku nebo něco, co já vím. Svíčku? Svíčku asi taky nemáme. Nevidím. Vůbec. Hele, já už musím jít. Utíkaj mi prachy. Nějak to tady vyřeš. Co? Nějaké zrcátko? Nebylo by? Já dneska mi zvedni Marunku ty, jo? Na večeři budeš? No to vůbec. Jezdím do rána. Tady budem zase celou noc sami, jo? To je teď poslední dobou nějak často. Hele, buď ráda, že mám kšefty. Bych ráda viděla ty tvoje kšefty. Co to máš za hovna? Co to zrcátko? Máte? No, to bude. Pofitněn. Tady ten vodič je nějaký frustrovaný. Tohle bude stačit. Ano. Ale tady na ryba. A pojď. Vypadli caflík ze sondy. Tak. A je to paní. No, dneska asi nic moc. Maso se mi zdá nějaký tuhý. Ale na to naše jídlo to stačí. Výborný. Měkký. Co u Sikoru? Boiler vadnej.
těch bytokách je všechno pofidený. A co? Hádají se pořád? Neustále. Chudák ta její holčička. Já nevím, co to je za dobu. Všude teď takový zlo kolem. Já si nepamatuju, že bychom se s tatínkem někdy takhle hádali. Přidám si. Kolik jsi řekl za práci? 200. Když jsi tam byl celý půl dne? Půl hodinky. Krásná práce. To nestačí ani pro ty kočky, co za den prožerou. Až umřu, tak to tady neutáhneš. Třeba umřu dřív než ty. Jak umřu dřív než ty? Takovýhle řeči už mi, Lubošku, nikdy neříkej. Až budeš mít svoje děti, tak pochopíš, jak to bolí. Jaký děti? Tvoje děti. Je ti 40, já jsem tě ještě neviděla s žádnou ženskou. 40 a 272 dní. Šnír? No ale jdem, pojďme. Holenda? No, pojď. Levou, co jsi s ním poradil, Kaj? Ten má slabobě kopačky levý. Viděl jsi to na rouše? No, pojď. Panič? No, hele. Tyhle, ten by netrefil ani vrata od stroly. Že já to sázal. Luboši, musíš ty kapsy prohlížet. Měl jsi zase v montérkách nějakou matičku, ale mi to rozmlátilo pračku. A to jim to musíš ohřejvat? Takovýho plynu, co vycamráš? Toto jako nemůžou žrát studený? Když kočka chytí myš, tak jí žere teplou. Ty tvoje moudra mě jednou přivedou do hrobu. Třeba půjdu do hrobu dřív než ty. No to jsem věděla, že přesně tohle řekneš. Co chceš k večeři? Dneska nic, najím se v hospodě. Ty máš tolik peněz, že můžeš jíst po hospodách, jo? Byl prý. Sice faulovaný, ale ustál. Dva těžké soubory. Hele, to je hruza, ty jsi nahrál na 10 obránců, ty vole. Jsou to dokopové. Můžou koupat akorát přípojky pro telefon. Jak to píská, ty vole? A jde píská na nádraží. Ta brankář se taky nepodrží, vy. Já bych podržela hned. Lubošku, chutnalo? Výborný, teplý. Lubane, a po tobě jede. Evidentně. To je čtvrtá cenová. Hejbejte se do hajzlu! Ten, než to přeběhne, tak je po poločase. To moje stará rychleji cení, než bod běží. Stát ani nešel. Ty Lubane, protejkáme hajzlu. Podíváš se mi na to. Zítra. 11:43. Ty vole, jak to hraje ten čmok, vidíte to? Tohle to hraje v lize mistrů, kurva. Ať si založí svoji cikánskou ligu. Těžko říct, se zatím můžeš být spokojen. Čest. Čest. No, teď se zanou, protože se dopředu řítí se na ale... Tuchlej se! Noc a ty tady řádíš jak na lesi. Pepušnýdla. Pro pepušnýdla. A kdy opravíš to naše? Později. No pro cizí se roztrhneš. Ale starou mámu necháš, aby splachovala kýblem. Splachuje to dobře? Splachuje to málo. A ty už přestaň s tím strachem. Kýblem! Málo! A kdo bude zhasínat?
čo? Jdu na ten záchod. Nazdár. Bejdané, klidni, jo? Budeš jednou uklízet. Jaro, přismrkni ten vejfuk, já jsem tu hned. No tobě nemává, ty vole. To pardon. Ale sluší to bříško, viď? Jo, zarostlý šutrem. Tvrdá voda. Hele, Maruš, vidíš? No fuj, mi teď neukazuj takovýhle věc. To je vůně, jak na rozkvětlý louce, vy. Pane, ty nemravo. Nedáte si kafíčko? Nebo koláč? Koláč, jo. Já bych si dal i to kafíčko. Ty, Lubane. Už by si směl taky na jídolku. Stačí, co vidím, v práci. Perou se, hádaj a zprostý jsou. Když najdeš tu pravou, máš děti. Co víc si můžeš přát? No řekni. Upravil jsem hladinu vody na plováku. Ušetříte. Bude to vůbec splachovat? To nám zajede jak po másle. Co je tohle za novinku? Jinej ocet. Když to je drahý. Na to mi kašlem. Vememe si náš starý, dobrý ocet. No, nic nemá cenu. Co to je? Jenom za 10. Se může hodit. Luboši, podívej tohle to tričko, to by ti slušelo, už máš všechny roztrpaný. A je laciný. Oje. Pane, mi suší, moc suší. A tady je čejný. Myslíte, jo? Je moc hezký tyčko. Tady máme zlutý vaní. Hezký. To je moc hezký. Ale ještě zelený. Ano, to je úplně hezký. Hezký. Moc hezký, pane, moc hezký. Ale tady máme čejný. Je tak hezký. Tak jo. Beru ho. A když jsem ti říkala, že je hezký, tak si ho nechtěl. Tady zelený, paní. Já ty. To bylo jiný. Bude plašit neřády. Kdyby jsi nedělal ty budky všude, tak sem tolik nelítaj. Když budou v budkách, tak nebudou na stromě. Ty tvoje moudra zase. Mami, kam to lezeš? Těch pantoflích. Já to vočešu. To slibuješ celý týden. Už jsou dávno přezrálí. Telefon. Telefon. Zvoní telefon. No tak ho zvedni. Stejně pro tebe. Dobrý den, pane Zafourek. Dobrý. Volno. Mami, počta! Nesu vám důchod. Pojďte dál, paní rozkošná. Nemůžu. Nemám čas. Jo. Řekla matce. Tak přijedu. Za 53 minut. Tady složenky pro Luboše. Já z těch papírů snad do smrti nevyjdu.
Tak to jsme na tom stejně. Na schau. Nazdar. Boha, takhle sám? No ani mi nemluvte, já už nevím, co s ním. Takovej fešák, urostlej, kdyby se jenom trochu voholil a přistříhnul. No já mu to říkám, že vypadá jako loupežník. Pojďte. No ty jsou, krupky, že jo? Mm. Tuhle třešen zasadil nebožník manžel, když se nám Lubošek narodil. A tuhle vyšeň, když se narodil Ondrášek. A to takhle sama češete, se nebojíte těch vejšek? A co mám dělat, když mě ten mezek nepomůže? Hleďte, já vám pošlu svoji květu, vám s tím pomůže. Ale jděte. Holka, taky na pohádnýho mužskýho nenerazí. Dobrý den. Dobrý den. Jsem si zabouchla. A pan manžel je doma. Zazvoním. Dobrý den. To jste vy. Jak jste nám to opravil, člověče? Zase neteče tepla. Pojistka. Bude po smrti. Vzal jsem novou. Ty ještě zůstaň, ať vychladneš. Jestli teď v sobotu vyhrajem, tak Tuchlovice postupí do kraje. To určitě, ty vaše za Tuchlovice. No, Kukům to teď kope. Hostouni dali 3-0. A jak vám jdou tikety? Zaříz mi to předposlední fotbal. A poslední vyšel. Bohužel. Tati, kde je mama? Protože sázíte ty svoje hovacký plachty. Musíte dát víc peněz na jeden zápas. Podívejte. Tutovka na poločas. S pěkným kurzem a je to doma. Jo takhle. Asi už vychladla. Asi jo. Mami, proč pláčeš? Protože nás už tatínek nemá rád. Maminka už se mu nelíbí, víš? Ona nerychladla. Zase mele ty svoje hovna. Asi si našel nějakou mladší a hezčí. A chce, aby maminka umřela. Drž zobák aspoň před tou holkou. Mami, já chci taky umřít. Vidíš, co děláš? Pro boha, Ivane, takhle už přece nemůžeme dál žít. Prdáš! Klid. Už to hřeje. Teda letos jsou nějaký červivý. Ale na ty naše marmelády to stačí. Už je tady. Mami! Je hlad? To je Květuška od paní Rozkošný. Spočty. Já vás taky znám, chodíte k nám sázet. No tak snad si nebudete vykat. Představ si, že jsme s Květuškou počesali celou třešeň. Večeře bude? Musíš počkat, až to zavařím. A zatím můžeš Květušce ukázat to své království. Tady mám krabici se sifonem. Sifon na umyvadlo, sifon na dřez, sprchový kout. To je od paní potrubí HTčko. To má od 30 mm až po 300 mm. Tady je děsení. Všechny možný druhy. Některý už se ani nevyrábí. Tady klingent. Guma. To je koudel. Na semaše fermeši. Jak to všechno víš, takových věcí? Pružina. Na čištění odpadu. A tady spojovací materiál. To je kus koleno. Jako plasty, tady. Svářečka na plasty. Samice a samec. Kočky na krbit.
Kočičku. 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 Tolik kočiček, to jsou všechno tvoje? Jenom 4. Ostatní jsou od sousedů. To je Bucina, Bucínek, Bucina. To je hezká. Ta žere svoje koťata. To je Naroušek. To je kocoura. Vidíš? Černý neřáde. Těsto se mi nepovedlo, tak snad vám to bude chutnat. Tady je cukr, másličko, tvaroh. To jste nemusela. No, ono bošek je na sladký, veď? Tak děkuju. Kam jdeš zase? Jsem v finále. On je takovej fotbalový fanatik. To on někdy zapomene i na mě. Úplně, no. Co je tohle? Plyn? Proč to dneska píšou tak malýma písmenama? Asi, aby nás mohli pokrádat. Luboši? To je. Pojď sem. Tady máš pojištění. Sociální, zdravotní. Zaplať to do konce měsíce, nezapomeň zase, ano? Za 11 dní, dost času. Ty jsi se zase předvedl před tou Květou. Co si o nás pomyslí, taková milá holka? Špatně vidí. No, když budeš sedět celý den na poště a koukat do počítače, tak budeš taky špatně vidět. Doplatek za elektřinu. 4300. To je z toho, jak celý den svítíš v dílně. Žárovka nic nežere. Ale ten tvůj přímotop, jo? A ten je pořád rozhycovaný, i když tam nejseš. Brácha píše. No, z dovolený byli na Sejšilách. To jsou ostrovy, víš? Ano. Pojď sem. Pojď sem, Luboši. Takhle to dál nejde. Vodu platím, plyn platím, elektřinu platím. Účetnictví ti dělám zadarmo. Já to z toho důchodu prostě neutáhnu. Rozumíš? Musíš mi přidávat. Tady, hoši, tady. Pojď. Dík. Hraje! Pojďme! Ale ne! To s tímhle chceme do kraje. Já tady stočím o kapi, než ty to přeběhneš! To je ostuda. To není ani na třetí tří, že ne? To vůbec ne. Zdáleka. Běhej trochu! Pepčo, no? Znáš tu novou tu prodavačku ze Sámošky? Jakou? Špatně mluví česky. No to je nějaká větev, ne? Chlapa! Drž si chlapa! Ona po mně jede. Zdá se. Nekece. Jo? Myslíš, že by byla dobrá? Ta větev? Pro mě. Ale bacha, kamaráde, tam nevíš věk? Ona vypadá na 30 a jí 13. Ty vole, to je střela, to ti snad vypadl mít z tašky, ne? Nebo vypadá na 16 a i 60, ti říkám bacha na ně. To moc. Co jsi žral ráno vápno, ne? Svíti, dáme ruma. Ruma ne. Ruma. Dneska ne. Ty jsi sračka.
škole sračka, na ošiáku sračka, v životě sračka. Obslouží nás někdo nebo co? Techno, pane? Jaký techno? Já ti nerozumím. Nauč se česky. Tady jsi v Čechách. Čecho! Čo 20. No? To je v pořádku. A ukáž kozy. To nemáme, paní. Kozy mi ukáž. Zlý! Jsem na vás jen samou chválu. Fuj, to je ošklivý. Nejsou jedovatý. Jsou to škrtiči. Paní umřela. Já nemám paní. Vy máte paní? Paní, mámu. To je Filoména. Kolik tam potřebuju ten radiátor? No, to si... vůbec neumím představit. Pane Cafourek. Jakože já jsem půjdu tam s tou ještěkou, no vůbec. To ne. Peníze nejsou problém. 5 000. Co? Nebo 10. Mně na ní záleží. 10? Nebo 20. 20. Ale vyhraje. A už bych chtěl jejich porazit, když ne tyhle. Ahoj, Luboši, jdeš si vsadit? Jo. Tohle vsadit. Chceš to do kombika nebo solo? Solo. Každý... za 500. Myslíš, že to vyjde? Tutovka. A služenky. Zaplatit. Co dělají kočičky? Funcina. Má blechy. Vykoupují Fortosan. Já ti s tím můžu klidně pomoct. Dneska ne. Jedu na dovolenou. Luboši, nerada tě ruším, ale nesplachuje to. Zase tam plave. Později. Jedu na dovolenou. Na dovolenou? A? Ty máš peníze jezdit na dovolenou? 5 000. Nájem. Kde jsi to vzal? Zatopení. Pro Filoménu. Kdo to je Filoména? Ještěrka. Jaká ještěrka? Zavřená za sklem. Chudinka. Lubošku, nenalíci někomu, není v tom nějaká černota. Mami, klid.
chodil rozlicovaný do vody. A ale nespal se, máš nějaký krémy? Obstarám. No? A v noci bude zima, tak se teple obleč. Šokoláda, 49 korun. Drahá, ale super. Guláš. Majka. All exclusive. Mhm. Rohlíky. Vohuner. Tričko taky exkluziv. Každý tyčka. Hm? Čupky. Nechcete, bych vám koupil jedno. Ne, ne, pane. Babovka. Ten letejden jsem na dovolený. U rybníka. Víš, jak to je? U rybníka. Ano, pane. Mám rád tvé paže bílé, mám rád ty krásné chvíle, já mám rád léto s tebou. Mám rád na louce kvítí, mám rád ty slunce svítí, prostě já mám rád léto s tebou. Když ráno slunce vychází, tak můžeš ještě spát. Já potichu, snad po špičkách, ti kávu půjdu vřát. Že seš tu se mnou ty, a že slyším tvůj dech za sebou, a že líbám tvojí tvář, tak si říkám, svět je nádherný. Mám rád to ticho lesní, mám rád, když bouře běsní. Já mám rád léto s tebou. Mám rád luk těžkou vůni, mám rád chlad hloubku tůní. Prostě já mám léto s tebou. Později! Pepčo, jak máš adresu? Pošlu ti pohled. Dovolený. Široká štrná! Ty máš tebou je prděl zase. Vidíš, jo? Pojď taky, mámo. Pojď. Dítě musí být potužilý. Víš, že ne? No pojď do vody, jdeme. Dobrý den, pane. Dobrý den. V té tašce? To máš vrtvolu? Byl jsem na dovolený. Pátek je diskárna. Půjdeš? Když nebude fotbal. Prosím tě. Fotbal. Zapíchat si musíš. No, neboj vlka nic. Po půlnoci ti dá každá. Jiko! Co je? Je hlad. Teď počkáš. Kam to lezeš zás? Chceš spadnout? No a kdo to asi pověsí? Ukaž. Co děláš? Počkej. Hopla. Luboši, neblázni.
Blázne jeden. Prosím tě. Pofidérní tohle. No to dělá ty caflechy. Číňani asi. Lubošku, ty jsi šikovnej po tatínkovi. No. Brzo umřel. No, protože moc kouřil. Já jsem hrozně ráda, že s Ondrou nekouříte. Kouřili jsme. Tajně. Kradli jsme tátovi cigarety. Taky jsem vás pěkně zmlátila. Tatínek, ten by vás nechal. Ten by neublížil ani Žížale. Žížale, jo. Na rybách. Propichoval jí háčkem. Kdyby nešel do té nemocnice, tak tady s náma ještě byl. To mi nikdo nevymluví. Ty doktoři ho tam domordovali. Jako po másle. Co to jídlo? Mezi zemí a nebem a širým světem je jeden náš, tak dobře ho zná. Mezi nebem a zemí. Pepčo, znáš rozkošnou pošťačku jako dceru za přepášku. Po mně jede, zdá se. Květuše. Bo ty se říká, že má zašito. To nemohu posoudit. Jdu tam snad pálili. Fronta strašná. Jako? Na tisíckrát. Ty vole. Vidíte to, co já? Okamžitě jí pustič, Moude. Dobrý večer, pane. Co tady děláš? Co ty tady děláš? To není pro malý děcka, tak? Spíš to není pro starý fotry. Nebuď drzá. Já mohu skurám. Pusti, jsem ti řekl. Ještě jednou na ní šáhneš těma svýma zažouzenýma práckama. A já ti je osobně tě urazím. Nacisti! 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 Ještě jednou tě s ním uvidím a táhneš domů. Vážu, ty čmoudi vlezou všude, i do kulturáku. To tady vždycky rozprsá, každý rok tak o 10 fakanů a my jim to všechno platíme. Vojňáky, pasťáky, kriminály, všechno jim to platíme. Dobře, hlásíš. Co jste tu tak zvatý, vy návrdi? Ty gámy, tohle by si měl nosit častějc. Nejsem to tlustá. A kde? To je hra Ablíko. Netrsat. Zasune, to ti říkám já. Ani omylem, já ho znám od základky. Teď si ještě nešák. Thank you.
Dobrý den. Ať mi to počí! Co? Holky, se neklučou! Haló, krev! Pomoc! Bylo na mále. A ty se neumíš bránit. Ale on měl hasák. Co to je, prosím tě? Klíč na trubky. Uprostřed je šroub. A tím se nastavuje rozpon čelistí. Plynule. Pak ještě jsou sikovky. Ty jsou podobný hasáku, ale nemají plynulý šroub. Takže tam nastavujeme rozpon čelistí trhnutí. To jsem nevěděla. Ano. Ale ke zranění došlo v pracuzáku. To je úplně zas jiný nástroj. Uprostřed máš neka. Nechcete hodit do Tuchlovic? My to máme při cestě. Nejdřív na poštu. Mám tam sásky. A opatrně. Au. Není spěch. Vy taky sázíte? A už jste někdy vyhrál? Částečně. No, to párkrát něco vyhrajete a potom najednou všechno prohrajete, co? Dneska bude výhra. Manžel mi poradil. Radit to on umí, ale něco udělat, po všechno se starám já. Smutný, tamhle mi zastavte. Ahoj, Luboši. Dobrý den. Ještě jednou moc krát děkuju, pane Caforku. Domů už dojdu. Už dojdu. Naschál. Tak jak se ti líbí? Cafourek. Vypadá jak Rune Size. Ahoj, Květo. Jdu pro výhru. Tady 1050. Tady 5000. Aha. Tady nic. Tady 2000, tady nic. Tady 502. Jo. Dneska, Květu, už ti to sluší. Částečně. Tak při celkem 8552. V pořádku. A večer mám čas. Ale já ne. Na shledanou. Tak, maminko. Všechno nejlepší. Děkuju. To je taková nádhera. Já je snad ani neunesu. Ať se dožiješ ještě jednou tolik. A dej pokoj. Co bych tady strašila tak dlouho? Ale vždyť nás všechny ještě přežiješ. Nech si tyhle ty řeči, jsi stejný jako ten Luboš. Babi, abyste byla ještě krásnější. Děkuju, ale no. to jsi si neměla dělat takovou škodu. No. Tenhle je na vrázky, tady raní, večerní, no a olej do koupele. No. A nechceš si to radši nechat, to je škoda pro takovou bábu. Prosím vás, já toho mám. Vezmu to do dílny, na mazání. No to se opováš, takovou vzácnost. Strajdo, proč máš tolik bicyklů? Jezdil jsem na nich do práce. Ses narodil v pravěku? Nebuďte drzí na strejdu a mazejte o těch kol! Ale ani nech je, ať se tu vyblbnou. Kluci, běžte se podívat ke strejdovi do dílny. Ty jako pro mamu nic nemáš? Pochopitelně. Hrozně. Za 4 minuty, 50 vteřin. Na futro. Do kuchyně. Když bude jídlo, zazvoníš. To se teda plácnul přes kapsu. No tak ona instalatéřina nevynáší tolik, jako ta tvoje stavařina, víš? Všechno vynáší, když nesíš trouba. Já vám všem moc děkuju. Mně se to všechno moc líbí.
Tak. A teď půjdeme a vzpomeneme na tatínka. Vy jste, Alenko, pořád tak mladá a krásná. Pepe, tady bych nebyl ženatý, tak se neudržím. Ty zase kecáš, viď? No, děkuju. Uzu. No. Děkuju. Nejlepší účetní na světě. Bez vás bychom všichni seděli. No ty máš co vykládat, ty jste ve Xláku pražské. Co děláš? Nic neděláš, dáš hovno, vole. Kolik jsi nakrát letos? Ty dvojí stavby, my musíme makat, tady. Máš práci, já mám. Tak já mám práci furt? Jo. A ta výborná. Vidíš, jezdí. Dejte si, chlapi. Tak to je lepší, moje mámo. Vidíš, tě jezdí, pak bouraj, jo. A dej se ještě to chlap. Hej, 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 Duchovice nej! Hej, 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 Duchovice nej! My jsme všichni z Duchlovic. Duchlovic! Máme všechno a vinic. A vinic. Pracujem! Pracujem! Finančáku na sere! Na sere! Platíš daně! Platíš daně! Omluvaj! Neplatíš! Neplatíš! My jsme všichni z Duchlovic! Z Duchlovic! Hej, hej, hej! Duchlovice dej! Hej, hej, hej! Duchlovice dej! Stefan je v cechu. To musí být někde dál. Co, u sousedu? Těm to odcechá? Nevím, se jich zeptej. Čus. Nazdar. Dobrý den. Dobrý den. Co tak pozdě? Byla jsem na doučování. Cikánský doučování? Skradení slepic? Jseš trapnej. Potřebuji někoho, aby s tím takhle točil. Já jsem trapnej a ty jseš blbá. To asi po tobě. Pojď si točit. Děkuju. Ty klid, ať tam ta mrška pěkně zajede. Se vůbec nedivím, že odtud máma zdrhla. Můžeš zdrhnout i dězání, prosím. Soud rozhodl, že budeš u mě, tak dokud tady budeš bydlet, tak budeš dělat, co řekl. Jasný? Přestat točit. Vytahuj. Jasný. Hele, větiště, no. A dej si tam sítko, nebo se to zase utemuje. Co s tím rozumíš? Kdybych měl kukat, tak mu dám prostě pár facek. A jednou za měsíc to prolej hydroxidem sodným. A co s holkou? Je mám mláčit, nebo co? Holky se netlučou. Přijďte na víc aktivní. Tyk se taky stydí. Jeho máma ho celý život drží jako v pleci. Tak se nediv, že je to takovej nechňubá. A ty mě zas celý život někomu předazuješ, pořád dokola. Ale je to marný, protože ani ten poslední zoufalec z vesnice mě nechce. Je tuše, nechtěj hačí. Taková hezká holka. Ty si budeš ještě vybírat. Motá hlava. Tohle to už není pro mě. Ta práce. A krk mám celý nějaký zatuhlej. To mám taky.
Z kola. Jak fučí? No vždy tu už taky nejsi nejmladší. Musíš se šetřit, Lubošku. Bude zelenina. Celý rok. A bylinky na čaj. Prosím tě, skleník. Teď. Na zimu. Proč ty musíš dělat všechno jinak než ostatní? Podívej se na Ondru. No, co všechno tvůj bratr dokázal. Má firmu, dva krásný kluky, manželka nemusí dělat nikdy. Teď jsou zase na dovolený, někde v Karibiku. A ty děláš jenom samý blbosti. Celý život jenom samý blbosti. Blbost! Souňám! Blbost! Blbost! Já blbost, ty blbost! Hrát mi blbost! Všechno blbost! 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 Kolo blbost! Skoli blbost! Všechno blbost! Telefon blbost! Blbost! Dneska nic! Vůbec! Vůbec nic? Dneska ne! No to nevím, tohle takhle. Proboha, už to vtíká úplně všude! Nezavřela jste přímo dvory? No já nevím, kde to je! Já taky ne! Proboha, tak dělejte něco! Klid, paní! A tady. A je to. Sousedi. Asi jsme je vytopili. To je strašný, ty sousedi. Jen aby nezavolali policajty. To je tady furt. Buďte rád, že máte ten váš domeček. Celý prožraný. To dělají Číňani. Z bláta. Pane bože. Co to je? Vzal jsem, no, pro jistotu. Vy jste úžasný. Tak, já myslím, že dneska si to zasloužíme. Po těch nervech. Poněkud. Tak na tykání. Já jsem Slávka. Dám si vánočku. Tak si řekni, kolik chceš. Ještě. Ještě trochu. Tak. Výborná. Dneska čerstvá. Z naší pekárny. Jseš nějaký smutnej? Trápí tě něco? Máma sekiruje. Tak mámy sekirují, co mají taky jinýho celý den dělat, viď? A ty máš nějakou tu? Přítelkyni? V létě jsem měla. Od vás, Tuchlovic. Azián. Cizinku. A proč to nevyšlo? Nerozuměli jsme si. Slovní bariéra. Já jsem se Sikorou 10 let. Taky si nerozumíme. Už jsou tady. Pan manžel. Paronko, sundej si boty. Ti ještě musím zaplatit. Na. No, to je... Příliš. Prosím tě, nekecej, vem si to. Jsi mi zachránil život. Děkuju. Ahoj. Naschánou. Co? Mami, koukni, kolik jsme vyhráli peněz! To jako bereš na automaty, nebo co? Co to jako je? Jste tady spolu chlastali, nebo co? A co jsem měla dělat? Tady všude lítala voda a ty jsi mi to nebral jako vždycky. Já nevím, o co ti jde. Celý život na mě úplně sereš. A teďka začneš takhle blbě žárlit. Thank you.
si ten igelit si to aspoň zaizoluje. Tak, ještě ten tu. Tohle to. Co je? Dělám leník. Jo, to je furt tady. Se nedá pracovat. Lubošku. Mami, co je? Víš? Se všechno točí. Ježiš, kam jsi lezla? Všechno se točí. Všechno se točí. Už to bude. Mami. Zavoláme sanitku. Nechci do nemocnice. Jaký mají číslo? Nevíš? Chceš, abych tam umřela? Jako tatínek, podej mi vodu. Dobrá vodička. Neboj se, už je to lepší. Jenom mě nedávej do nemocnice. Jsem říkal. Nalez do vejše. V těch pantoflích. Rozvechtajích. Víš, ono to furt tak syčí. Jo. Mami, snídaně. Už to splachuje. Jako po másle. Mami. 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 Pane Zafourek, poškozená má na pravém spánku viditelné zranění. Udeřil jste ji? Ne. To ne. Prali jste se? Hádali? Někdy. Sekírovala. Někdy. Když jsem neposlouchala. Jsem zlobil. Chodila k doktorům? Léčila se s něčím? To se bála. Bála se. Vaše kočička. Jak se jmenuje? Policajti tak rychle uzavřeli. Taky tě mohli zavšít. Nechápu, proč si nemohla zavolat záchranku. Nechtěla, máma. Ježišmarja, nechtěla. Ses neměl ptát a odvíjí, ne? Přece ji znáš. Třeba se bylo zachránit. Kluci, nechte toho. Teď už mamince nepomůžete. Taky bychom mohli teď část baráku pronajímat.
aby se vydělalo. To ne. Jak ne, ty vole? Dobře, tak si to dobydli sám. Ale budeš mi to splácet, jasný? Půlka baráku je moje. Posvitám mobilem. A nepočítej s tím, že za tebe budu všechno platit jako máma. Ještě tady je. Neprošlápl ty zdraví, ty vole. Jak jsi z toho posral? Nejsi přivázaný, Rásku. Já se nevážu ani na věži. Nesmíš být mou toho žralej. Pak stačí jeden blbej pohyb a tohle tě nikdo nepozná. Nepříjemný. Ty vole, kdo nám teďka bude dělat daně? Když je tvoje máma v Hlíně. Sami. Zdá se. To nezvládneš, ty vole, ty kolonky, čísla, všecky. Máma to měla zmáknutý, platili jsme malý daně a nikdo na nic nepřišel. Dva účetní. No, kde takovou se ženem, viď? Já jsem teďka taky sám. Mladá zdrhla s tím cigošem, dva dny není doma, ty vole. Co, s dolkama jsou starosti? A já půjdu s klukama, ty vole, a ty jich černý držky jim rozmlátíme. Jdeš s náma? Samý červený pohyb. Tady je uponíka za vodu, za elektriku, tady plyn. Pro mámu. A teď to musíte platit vy. Vy to neplatíte, že jo? Půjčit potřebuju. No dobře, a kolik? 5 000. Nejsou kšefty. A víte proč? Protože se vás lidi bojí. Instalatér, vlastní mamince neopravíte záchod. Chudinka z toho měla smrt. 500, víc nemám. Děkuji. Podívejte se na sebe, jak vypadáte. Jak loupežní. Vlastně ty moderky si můžete vyprat. Květa umřela? Co to zase povídáte? Proč by měla jako umřít? Není vidět na počtě. Vy to nevíte? Květuška má vážnou známost toho detektiva, co tady vyšetřoval. Stěhuje se už k němu, dokladna. Co to je za šmejt tohle? Ňam. No, ty jsi taky ňam-ňam. Gabčo, nepotřebujete něco opravit? Za 5 000 tak? Ne. A kafe by nebylo? Ne. A rum? Hele, sumruješ tady každý den a vysíš už 2 litry. Zaplatím. Všechno, dodatečně.
Tak vynes všechny koše. I v kuchyni. Tady máš toho ruma. Děkuji. Co, Radek? Nepotřebuje něco opravit? Tyhle, ty to nevíš. Radek sedí. Kde? No kde asi, vole, ve vězení, ne? To zas ne. No, pobodal nožem toho cigoše. Já jsem tě vzbudila, viď? To, dobrý. Hele, já nutně potřebuju, abys mi pomohl přezout auto. Všechny servisy jsou plný. Ono se to musí nějak objednávat dopředu a Sýkora na to úplně kašle. Luboši, musíš nás zachránit. Jinak se s Barunkou zabijeme. Zase má v noci sněžit a hlás celý náledí. Klid, klid, paní. Sajdem za Pepou. Sýkorkou něco máš, viď? Přiznej se. Uvidíme. Je vdána. S dítětem. Tak se aspoň nebude vyskakovat do toho dí. Manžel žádný. A tlučení. Čula, tak do toho neles. To by byl masakr. Dobře peče. Tak do toho běž. Ale? Mává ti. Taky, taky mávni. A? Ty, Pepčo, nepotřebuješ něco popravit tak za 10 000? Potřebuješ půjčit, co? Na jaře, vrátím. Hele, hele. Maximálně litr. Já víš, nemůžu. Kdy k vám výdajete? Děkuji. Jsou nakonec fajn lidi, když nejdlo věc. Ani za ty gumy nic nechtěli. Pepa. Co bez říček, Baru? Nezlobí tě? Říšek mě miluje. A co je v Tuhlovicích novýho? Je hlad. A tíse. V hlavě mi to rajbluje. A my se Sýkorou rozvádíme. To už dál nejde, tohleto podívej. No, pošlivý. On to teda ještě nepodepsal, ale nemá šanci. Mám proti němu spoustu svědků. Bys mi vlastně taky mohl dosvědčit, že mě mlátil. No. Uvidíme. No, teď volá. To víš, že jo. Si volej. Děkuju. Pojď. Pojď, pojedem nakoupit a já něco uvařím. Dneska ne. Já už se na tebe nemůžu takhle dívat. Vypadáš jako před umřením. Pojď, nakoupíme ti. Prosím tě, on odejde. Tak to ne. On je schopný nás tady zamordovat. Volám policii. Tak...
Jdu tam. Neblbni. Halo? Halo? Tady Sýkorová. Dobrý den. Ať jde hned domů. Pani, nepůjde, zdá se. No, tak jsme se pobavili a jdeme domů. Ne, je konec, Ivane, pochop to toho, pochop to toho, nechce mi! To chceš být svým ubožákem? Nevím, kdo z vás dvou je větší ubožák. Slavko, Slavko, prosím tě, odpusti mi to. Já vím, chovám se jako hovado. Já to vím, ale nezlob se na mě. Prosím tě, nezlob se na mě, záleží mi na tobě. Já nemůžu bez tebe bejt. To jsi měl říkat dřív, jak ti mám teď věřit? Prosím tě, pojďte domů. Pojď, já ještě půjdeme domů. Chci domů. Vidíš, nechci k tobě domů. Do prdela! Pane Sýkora, hoky se nedlučou. Jsou tady policajti. Nemá šanci. Bylo na mále. Pořádku. To je bucina? To je bucina. Má každý oko jiný. Já si to snad nezapamatuju. To nevadí. Já proč tady máš tolik záchodů? No, se můžou hodit někdy. Je tady hovínko! Večeře! Mami, my jsme našli starý hovínko. Jo. Opraveno. Luboši, ty jsi šikovnej, ale... Nepřetěžo. Tak na ten můj rozvod. Blahopřeju. To víno má buket. Má takovej dlouhý konec. Mami, tady budem už na pořád. No, to záleží tady na Lubošovi. Uvidíme. My tady nebudeme bydlet zadarmo. Ti můžu dávat třeba 5 000 měsíčně. Bratře! Proč máš dvě televize? Jedna je na obraz a druhá
kvůli zvuku. Dvě přesilovky dnešní potkání, český tým zatím žádnou. Jeho no tak! Účetní převaze v této přesilovky. Díky tam jede dopředu! Přestože jsme viděli mnoho velmi zajímavých situací před oběma brankami. Bohem, jedem, hoši, jedem! Hele! Dobře, zatím postupuje sám. Krásná práce! No, a pod sebe, on tady žijí! Přihrát! Přihrát! To tak! Gól! Střelený kotouč, dojetý kotouč, vybojovaný kotouč, potom si zadat pěkná přihrávka, to byla taková slepice. Děkuju. Kdy přijedeš? Za 3:27. Zacpané potrubí, pružinou pročistím. Závity rezavé, koudelí utěsním. Tohle nějaký pofidelí. Halo, přijedu, opravu provedu, 200 to beru, go. Kolo mám, na něm jezdím. Nechci účtenku, kreditku, škodovku, manželku, milenku, no. Mámu mám a u ní bydlím. Šrobovák, francouzák, sykovky nasadím. Bojlery, topení, záchody opravím. Za 2:53. Halo, přijedu, opravu provedu, 300 to beru, go. Mám, vždyť na něm jezdím. Nechci už tenku, kreditku, škodovku, manželku, milenku, no. Mámu mám a u ní bydlí. Halo, přijedu, opravu, provedu, 200 to beru, go. 300 nechce víc. Kolo mám, na něm jezdím. Nechci už tenku, kreditku, škodovku, manželku, milenku, no. Mámu mám. Přesně mám tě ráda.
se v noci vrtíš, proto jak pleteš vtipy, proto jak nás máš rád. Proto jak nás máš rád, mám tě ráda.